Všichni výborně. Tak jo, tak já jsem slyšet, takže povídám dál. Děkuji moc. Tak já se tady jmenuji Jiří Marek, jsem z neziskové organizace Open Content a v rámci Open Air národního workshopu 2020 budu mít tady tu přednášku, která by měla být napůl praktická, napůl právní. Tak, program. Napřed si představíme Creative Commons, potom si řekneme autorskoprávní kontext, který se s těmito licencemi nebo přesně licenčními podmínkami pojí, a potom bude hlavně ta diskuze. Já se budu snažit ty první dva body projít co nejrychleji, abychom se mohli když tak doptávat v té další části, a také je to pozvánka i na vlastně večerní sekci v tracku číslo 3, kde budou další kolegové právě z Open Content vlastně mít panelovou diskuzi IT trendu v právu, no právu IT teda, a tam bych vás chtěl tímto potom také pozvat. Představení Creative Commons. Jako první je nutné si představit tady ty Creative Commons a já jsem si tady udělal takový slide, aby jsme tu přednášku celkově jako urychlili a co je hlavní sdělení té přednášky. Creative Commons jako právní nástroj pro otevírání vědy, tak hlavní sdělení je, že pokud máte nějaké autorské dílo, a k tomu se dostaneme, co to vlastně je, přidáte k němu licenční podmínky nebo tu licenci Creative Commons, tak z toho vznikne otevřené autorské dílo. Což, když si to tak vezmete, tak máte nějaký, jako, nějakou, bych řekl, nějaký, nějakou publikaci třeba, nebo nějakou hmotu, jakoby něco, co chcete otevřít, dáte k tomu právě právní nástroj na otevření toho, což jsou ty licence Creative Commons, a máte z toho otevřené autorské dílo. No a jelikož jsme ve vědě, tak tím autorským dílem by mělo být něco jako vědecká publikace, takže odborný článek třeba v periodiku, případně odborná monografie, kreativní databáze výzkumu a podobně. Takže teď bych rád potom v té diskusi se vlastně dostal k tomu, že se mě můžete ptát, já se budu snažit vám vlastně odpovídat i prakticky k tomu, co, jak to ten právní nástroj může být použit. Já samozřejmě tam mám dalších asi 20 slajdů, ale říkám, toto je hlavní sdělení a kdybyste si neodnesli nic jiného, tak prostě není to nic složitého. Máte nějaké autorské dílo, pokud je to tedy autorské dílo, což typický článek odborný je, k němu dáte licenční podmínky a najednou z toho máte otevřené autorské dílo. Jo, to je celý. Tak, co jsou to licence a co je na nich veřejného? Tak licence, jak se podíváte nahoře, my tak v té organizaci Creative Commons a Česká republika a vlastně tedy Open Content, která to tak zastřešuje, tak my máme, nebo hlavně moji kolegové mají rádi kočky hodně, tak jsem to tady nechal, tak se budete moci bavit ještě s těmito domácími mazlíčky. Licence. Institut, kterým nositel majetkových práv dílu umožňuje dalším osobám s dílem určitým způsobem nakládat. Takže to je přesně ten nástroj. Takže vy máte nějaké autorské dílo a potřebujete s ním nějakým způsobem nakládat, na to využijete nástroj licenci. Autor má obecně osobnostní práva, právo osobovat si autorství, zveřejnit dílo třeba a také takové to známé nenechat si jakoby ničit tu hodnotu díla někým cizím, jo, že by bylo třeba spojováno s něčím, co je třeba nepřijatelné, třeba s rasismem a tak dále. Majetková práva, to jsou ty ekonomická práva, osobnostní práva jsou ty toho, jako o tom autorovi a majetková práva jsou primárně ty ekonomická, kde můžete rozmnožovat, rozšiřovat, sdělovat a vlastně prodávat tu licenci jako takovou. No, ale co je na nich jako veřejného? Právě ta veřejná licence je nevýhradní, bezúplatná, poskytovaná po celou dobu ochrany díla a teď důležité neurčitému okruhu osob, tedy veřejnosti, a nabyvatelé mohou dílo dále šířit a je možno ji získat konkludentně. To konkludentně možná to někteří z vás nebudou znát, to znamená, že se nějakým způsobem zachovají. Takže to je typicky to, že autor vezme, má svoje dílo, k tomu dáte licenční podmínky a v těch licenčních podmínkách Creative Commons je napsáno, pokud se budete chovat takto, tak jste získal licenci, to je ta konkludentnost. No a ty veřejné licence nejsou jenom Creative Commons, jsou ještě GNU, GPL, MIT, BSD, Mozilla Public License a tak dále, Open Data License, takže těch veřejných licencí jako typově je spousta a Creative Commons jsou ty nejznámější a jsou primárně na sdílení autorskoprávně chráněného obsahu na internetu. Tak, Creative Commons začali v roce 2001-2002, což je profesor práva z Ameriky, Lawrence Lessig, významný to vlastně vědec a právní teorie. A ten vlastně si nějakým způsobem jako dal, říká, nebo si dal do... začal přemýšlet nad tím, že máme nějakou komerční kulturu, kde díla, která jsou vytvořena za účelem prodeje, případně po svém vzniku prodána, pak máme nekomerční kulturu, to jsou ostatní díla, které tyto kritéria nesplňují nebo nebyla původně přímým objektem práva.
No a to, pak tam byly ještě nějaké případy typu Eldred, ochrana děl po 70 letech, pirátství a tak dále. Takže to jsou všechno věci, které se nějakým způsobem začaly diskutovat kolem toho roku 2000 a byl potřeba opravdu právní nástroj, který v rámci toho mezinárodního autorskoprávního prostředí, které není unifikované, to je pozor, neexistuje žádné mezinárodní autorské právo, tak dokáže tady sdílet ty autorská díla na internetu, který ty hranice administrativní nemá, protože autorský zákon České republiky platí na území České republiky, ale neplatí už v Německu. Takže tam je zase platí německý autorský zákon. Takže vy jste potřebovali prostě nástroj, který tady ty hranice jako překlene a vlastně bude respektovat ty hranice toho internetu. Jo. Takže proto vznikly Creative Commons. No a založili to teda v roce 2001 v neziskové, jako neziskovou organizaci ve Spojených státech, vytvořili soubor takzvaných veřejných licencí, těch Creative Commons, a snaží se o šíření kultury a kreativity. A jak to dělají, tak mají ty licence, jich je celkově 6 a plus ještě jedna tedy, ta Creative Commons Zero. A to, oni se snaží pomocí kombinací určitých prvků, k kterým se dostaneme, nějakých opravňujících, některých přikazujících, tak vlastně nastavit ty práva těch, jednak to, co chce udělat s tím dílem autor, a jednak to jsou ty povinnosti pro někoho se tak chovat, pokud chce tuto licenci využít. No, takže vlastně Creative Commons udělá i takovou, bych řekl, službu velice, velice důležitou. Ten nástroj vlastně řeší jednu důležitou věc celého toho autorskoprávního kontextu, a to je, že když dáte copyright, se většinou u toho píše all rights reserved, pak máte taková ty díla volná, kde jsou no rights reserved, a Creative Commons si představte jako some rights reserved, to prostě někde mezi. Všechno, co je mezi all rights reserved a co je no rights reserved. Samozřejmě ne, všechno, tam jsou ještě další niance, ale když si to tak představíte, tak to bude také určité zjednodušení. Tak, licenční prvky Creative Commons mají několik, jako jsou tam takové dva typy prvky určující rozsah pravomocí, což je právo dílo šířit a právo dílo upravovat, to je takzvaný remix. A potom jsou tady licenční prvky určující podmínky, které je nutno respektovat. To je uvoďte původ, zachovejte licenci, neužívejte dílo komerčně, nespracovávejte. Co to znamená? Tak právo dílo šířit a právo tedy to uveďte původ, to CC BY, to attribution, to je v každé z těch licencí, ke kterým se ještě dostaneme. A potom nějakým způsobem právo dílo upravovat, zachovat licenci, neužívat ho komerčně a nespracovávat, to se promítá v těch jednotlivých variantách. Nicméně, jak říkám, uveďte původ a právo dílo šířit je u každé, protože šíření je to primární, nad čím se, proč vůbec vznikly tady ty licence. A potom to uveďte původ, tak to je právě k tomu autorskému zákonu, že vždy musíte dát jakoby attribution, neboli uznání, to je špatné slovo, ale spíš jakože prakticky citovat toho autora, kdybych to zjednodušil. No, tak teď se už dostáváme prakticky, co to k tomu znamená. Když se podíváte, tak všude v každé té licenci tady dole, ono to tam bude vidět ještě za chvíli dál, tak je ten panáček, jo, to je to uveďte autora, to CC obecně znamená tedy, že umožňuje vám to nějakým způsobem šířit, a teď vám to ukazuje pod jakých těch podmínek, jo, jestli za share alike, non-commercial nebo non-derivative. Share alike znamená, vy můžete vzít si to dílo, můžete ho, a pokud ho využijete, uděláte jakoby remix toho díla, zase budete něco prezentovat dál, tak to musíte sdílet pod stejnou licencí nebo obdobnou, což je ta takzvaná copyleftová doložka. Potom non-commercial, commercial, to je jasné, a derivatives, non-derivatives, to je o tom, že tady tyto díla by měly být primárně také určena k tomu, aby se právě remixovaly nebo se s nimi něco dělalo, ale samozřejmě můžete chtít jenom je sdílet, tak proto tady máte tu podmínku non-derivative, která se dá použít. Ty licence jako takové, pardon, já se jenom napiju. Ty licence jako takové mají tři vrstvy, strojově čitelnou, lidsky čitelnou a právně čitelnou. Tady si většina právníků dělá legraci, že nejsou tedy asi lidé, když mají svoji vlastní vrstvu. Nicméně to znamená, v tom právní máte ten jasný licenční text, tom lidsky čitelné je právě proto, aby se ulehčilo vlastně sdílení na tom internetu. A strojově čitelná verze, to je proto, protože se to děje na internetu, tak aby to přečetli především ty stroje, tedy počítače. Tady už vidíte lépe ty druhy licencí. Jak vidíte, tedy ten panáček je úplně všude, jak jsem říkal, a potom jsou tam různé varianty, dohromady tedy 6. Plus jedna je takové do Creative Commons Zero Public License.
Tak, existuje nová verze 4.0, která se už neportuje, co to znamená, tak předtím ty licence Creative Commons, jak jsem říkal na začátku, neexistuje jakoby jednotné mezinárodní právo autorské, proto se dělalo to, že existovala nějaká obecná mezinárodní verze těch licencí a pak se v jednotlivých právních státech, právě organizace, jako je ta naše, taky překládali a upravovali na podmínky těch daných autorských práv, nebo autorských zákonů, pardon. No a to se dělo do verze 3.0, ale 4.0 už se tak jako neděje a 4.0 je právě o tom, že je to jedna mezinárodní licence, která by měla odpovídat plus minus všem těm standardům, které v mezinárodním prostředí v této oblasti máme. Přidalo se tam ještě, že pokud je požadována od autora anonymita, tak se dá jako tam napsat, nebo nemusí být jako uváděn jako autor. Vyloučení podpory, to je věc, že vy se nesmíte, jakoby, nesmíte se prezentovat tak, že třeba, já nevím, kdyby bylo něco pod Creative Commons od Coca-Coly, tak vy nemůžete se tím, že používáte tyto díla, prezentovat, že vás podporuje Coca-Cola. No a 30 dní na nápravu porušení, to je taková novinka, že vždy, když jste se nechoval podle těch licenčních podmínek, tak vám okamžitě předtím jako ta licence zanikla a musel jste získat případně novou. Takhle je to o tom, že se snaží, je tam jako 30-denní nápravná věc, kdy můžete tady to porušení, prostě můžete to jako zlepšit. Český překlad potom máte tady v tomto odkazu. No, kolik děl je vystavených pod licencí Creative Commons CCA? Tady je odkaz z roku 2015, který říkal miliarda, teď už je to přes 1,2 miliardy a roste to jako enormně, enormně výše. Takže prakticky opravdu v 10 000 denně a tak dále. Tak, za druhé, takže to jsme probrali tu první část. Druhá část je autorskoprávní kontext. Tam je důležité říct, že jsou dvě části, poskytovatel licence, takže tady se musíte na to podívat, kdybyste vy byl ten autor, tak co vám vlastně Creative Commons umožňuje. Umožňuje vám sdílet dílo za podmínek, které si sám určíte a zároveň se to stojí na těch základech autorského práva. Je to určitá taková nadstavba, což se říká to některá práva vyhrazena. Prakticky to rozšiřuje možnosti autorského práva. Samozřejmě určitě je validní otázka, proč tedy to rovnou nepřijmout do autorského zákona a nemít to tam jako standardní nástroj autorského zákona. Proč ne? Věříme, že se tam nějakou dobou dostaneme. Nicméně stále to ještě není téma a je nutné vnímat ten mezinárodní přesah. No a sdílení za podmínek, který autora si můžete naklikat na tady to Creative Commons Choose, kde máte takovou jako klikací možnost a to vám vždycky složí jednu z těch 6 variant podle vašich preferencí. Jak se dají používat ty licence Creative Commons? Je nutné říct, že pokud je materiál, který chcete licencovat autorským, jako autorským dílem, tak je to možné. Pokud to autorským dílem není, tak to možné není. Jo? Takže tyto licence řeší autorská díla. Vlastníte materiál, který chcete licencovat. Jste oprávněni vůbec licencovat. Tady hodně platí, protože ty licence jsou neodvolatelné, protože jako je to veřejná nabídka vůči velkému okruhu osob a je to o tom, na tom internetu vlastně nemůžete nějakým způsobem se domlouvat s každým, kdyby to chtělo využít třeba 70 000 lidí, proto je to děláno. Takže tam je ta snaha, nebo spíš jakoby ta právní jistota je vyjádřena tím, že jsou neodvolatelné. Takže když už to jednou na ten internet prostě dáte pod touto licenčníma podmínkama, tak je to, tak se to tam dílí, tak je to prostě ta licence je funkční. Nicméně samozřejmě můžete to z praktického hlediska stáhnout, a když to nikdo nenajde, tak sice licence je funkční, ale nikdo to nenajde, ale je nutné si to být vědom tohodle, než vůbec licencujete. Takže jak se říká, dvakrát měř jednou řeš. Jste si vědomi toho, že licence Creative Commons jsou neodvolatelné, to jsem teď říkal, kopie na internetu již nemůžete ovlivnit. Samozřejmě v momentě, kdy se to dostane dál z toho vašeho primárního zdroje, tak už máte velmi těžko se z toho dostává. Je to typicky třeba, co se stane s bulvárem a tak dále, protože oni to často vlastně nemohou ani stáhnout, protože to se rozjede po všech různých sítích a možných oblastech. A jste zastoupení kolektivním správcem, poskytnutím licence se maximálním možném rozsahu zdáváte práva na odměnu za výkon práv na nabyvatele licence. Tady v této oblasti se přiznám, že já osobně nejsem odborník a to bych vás když tak odkázal na disertační práci naší předsedkyně Lucie Smolka na právnické fakultě, dříve teda Rozená Straková, a tam bych vám doporučil se na to dále podívat. Tak, co je ještě zajímavé, tak je důležité si uvědomit, že existují i speciální druhy
autorských děl, což je zaměstnanecké a školní dílo. Zaměstnanecké dílo, tam dílo, teda ty autorská práva majetková vykonává zaměstnavatel a dílo vytvořená, vlastně jsou to díla vytvořená ke splnění povinností vyplývající z pracovně právního vztahu. A autor svolil, vlastně má se za to, že autor svolil ke zveřejnění úpravám a tak dále. Takže prakticky to, co uděláte v práci, tak pokud není dojednáno jinak, tak je zaměstnanecké dílo a vy sami bez svolení jako šéfa nebo někoho dalšího, vlastně toho nabyvatele, tady toho vykonavatele majetkových práv autorských, nemůžete s těmito díly nakládat. To je důležité říct, a když nemůžete, tak to znamená, že nemůžete na ně dávat ani licence Creative Commons, pokud nemáte dostatek těch práv od toho vykonavatele. Školní dílo, tam je to trochu jinak, už to je typicky bakalářská diplomka, všechna práva jsou studenta, nicméně škola má za obvyklých podmínek právo na uzavření licenční smlouvy o užití díla. A pokud to není sjednáno jinak, může autor školního díla své dílo užít či poskytnout jinému licenci, není-li to v rozporu zase s oprávněnými zájmy školy. Takže prakticky tam je to velmi volné, vy si s tím můžete dělat cokoliv, ale pokud byste to využili k hanobení školy, tak by se to asi úplně, by to nebylo dobře. A plus ta škola, pokud byste třeba na tom díle vydělali 100 miliony, tak ona může požadovat, to je ta čtverka, nějaké přispění těm uhradě nákladům. Pokud třeba jste chemik, využívá jste laboratoře, najednou máte patent a dal byste ho, jakoby, že by z toho ta škola nic neměla. To je samozřejmě ještě jiný druh duševního vlastnictví, ale dá se to na tom představit. Tak, jak sdělit uživatelům, že je dílo dostupné pod licencí Creative Commons? Jak to vůbec jako sdělit? Tak jak znázornit, že to dílo pod tou licencí publikujete? Toto dílo, když se jmenuje Vizionář, od právě naší předsedkyně, autorky Lucie Smolka, je dostupné pod licencí Creative Commons by International. Licenční podmínky jsou dostupné zde a při zachování těchto podmínek, tedy především uvedení původu díla, jste oprávněni dílo šířit, upravovat, a to i komerčně. Takže takhle nějak to můžete sdílet, samozřejmě sdělit. A ta poslední věta být nemusí, to je už jakoby navíc, to je prakticky vysvětlení toho celého. No, přijde vám to komplikované, no dá se to udělat i jinak, jo. Dá se to udělat prakticky i takto. A když si to vezmete, tak zase short story long, všechny varianty jsou možné. Záleží pouze na vůli poskytovatele, jaké údaje chce u díla uvést. Rozumné vůli poskytovatele. Takže tyto všechny zápisy nějakým způsobem jsou možné pro vaše díla. Nabyvatel licence, to je ten, co přijímá tu licenci. Tak, zase jedna kotička. Pokud pracuji s autorskými díly, jedná se vždy o užití bez smyslu autorského zákona. Tak. Tady je důležité říct, že doprava autorského, určitě to budete znát v citaci, nezasahuje ten, kdo výňatky zveřejněných děl, kritiky nebo recenze, pro účely kritiky, recenze, při vyučování a tak dále, když uvede jméno autora, to je ta citace důležitá, pokud to není dílo anonymní, tak vlastně může užít. Jo, takže to je takzvané paragrafy 29 až 39 autorského zákona, kde je takzvaný tříkrokový test a několik zákonných vlastně licencí, kdy ze zákona je možné užít díla i jinak, než jenom na základě udělené licence, buď veřejné nebo normální, anebo už, když se na to nevztahuje právě žádná ochrana. Určitě znáte rozmnoženinu pro osobní potřebu, musí se jednat o již zveřejněné dílo a nekomerční užití, nevztahuje se na počítačové programy, noty, architektonická díla, elektronické databáze. Můžeme se k tomu dostat, když tak v diskuzi. No a teď to zase důležitá věc, co si odsud odnést té přednášky. Jak správně uvádět ten původ díla, jo, toho vašeho vědeckého díla, jak ho správně jakoby buď na něho odkazovat, anebo ho správně i publikovat. Existuje pravidlo tzv. TASL, což je Title, Autor, Source a License, a v češtině je to NAZL, Název, Autor, Zdroj a Licence. To vidíte podle těch písmen na začátku. A tady máte napsáno, vlastně, co byste měli nějakým způsobem u každého z těch děl, které licencujete nebo využíváte, uvést. To je důležité si zapamatovat. Takže pokud kromě té slajdu číslo 1, jak jsem ukazoval tam, a potom toto, kdybyste si odnesli, tak to bude skvěle. Tak, tady máte správně uvést ten původ díla, tady máte zase další příklad.
Dílo Mega hustá krysička dostupné z, jehož autorem je Lucie Smolka, pardon, tam mám to špatně, podle licenci CC BY NC 2.0 Generic, jejíž úplné znění licenčních podmínek je dostupné zde. Nebo to uděláte podle internetu, protože tam se jede na hypertextové odkazy, tak uděláte to prakticky tím druhým způsobem. A tam ještě to dole, pozor na offline díla, to je důležité říct, offline díla jsou, tam to můžete používat taky ty licence Creative Commons, to není jenom na, to neomezuje vlastně autorské právo, funguje i v kybersvětě, tak i v tom offline světě, ale tam to musíte vypsat celé. A musíte dát někde odkaz, samozřejmě nemusíte tam vypisovat úplně celé ty podmínky, když dáte jako odkaz, ale mělo by tam být, ty odkazy prostě nefungují, to je důležité si na tom uvědomit. Tak, na co si dát pozor? Použitím díla nesmíte zadávat třetí osobně domněnku, že vás sponzoruje. To je přesně to, co jsem říkal dál, co jsem říkal u té Coca-Coly před chvílí. A uvést původ tak, jak bylo uvedeno výše. Musíte vždy, když je dílo dále šířeno veřejnosti. V případě, že dílo užíváte pouze pro své osobní účely a dále ho nikomu nezpřístupňujete, nemusíte ho informacemi o původu opatřovat. To znamená, typicky, jako vy si to stáhnete do počítače, teď se na to díváte a už to dál nešíříte, tak samozřejmě, proč byste si tam sami psali ty metadata, pokud to na něco nepotřebujete. Ale pokud to budete dále zveřejňovat, tak to musíte udělat nějakým tady tímhle způsobem. A to první, to jsme si už řekli. Tak. A teď ještě poslední věc, taková praktická, kde hledat díla pod Creative Commons, tak určitě existuje tady ten search, Creative Commons search, a na Flickru, na Google a tak dále, je toho spousty, tam najdete vlastně těch více než 1,2 miliardy děl licencovaných pod tímto, pod těmito licencemi. Tady jsou ukázky jenom z, vlastně z Google, jak to vypadá na YouTube. A tady ještě máte Open Education Resources, otevřené vzdělávací zdroje, různé typy, kde můžete najít ještě informace speciálně pro výzkumný a akademický sektor. Tak, no a teď se dostáváme k poslední věci, což je diskuze, a potom jenom upozorním, potom je tady ještě užitečné odkazy a tady attribution z toho, co jsem ukazoval, co tam byly ty a tak dále, a užitečné odkazy. To se můžete potom podívat až po skončení přednášky. Díky za pozornost a diskuze, prosím. Tak Jirko, moc děkuji za přednášku. V průběhu se tam objevilo několik dotazů. Konkrétně tady od uživatele s přezdívkou Gebu. Ano. Dvě otázky na začátek. Proč se CC nepoužívá pro software? To je jedna otázka. A druhá, jaká je vhodná licence pro žákovské, střední škola a studentské VOŠ práce? Já se pravděpodobně nebudu moci zúčastnit do konce, ale pak se odpovědi pustím přečtu. Dobře. Takže první otázka zněla, proč se CC licence nepoužívají pro software. Já odpovím prvně na tu druhou. Ta druhá otázka je, jak na školní vlastně kreativní práce, když to tak řeknou, což jsou jako vysoká VOŠ, jakoby ty umělecká škola, jestli to chápu dobře, nebo VOŠ, tak normálně tam můžete použít ty Creative Commons, to je přesně na to dělané. Jo? To je prostě kreativní dílo, takže to je na to dělané. Na ty, nepoužívá se to na ty softwarové věci, protože na to jsou vhodnější, tam jsou drobné niance a třeba u té MIT B licence to je o tom, že přesně třeba to, jak tam máte tu tasli, jo, uvádění autora a tak dál, tak to jsou prostě věci, které v tom softwaru nemůžete dělat na každém kroku a právě ty licence pro ten open source, jako GNU, Google a tak dále, tak oni často tady tyto věci mají pořešené. Takže asi takto. Pro více informací, abyste věděli jako detailně, včetně příkladů, tak můžu odkázat na druhou edici knihy Veřejné licence v českém právu od autorů Matěj Miška a kolektiv. Je to dostupné online zdarma. Bezva, děkuju. Další otázku v tom textu nevidím, jen tady byly trošku problém se zvukem, ale věřím, že na záznamu to bude slyšet celé. Já jsem zvuk slyšel celou dobu, takže doufám, že nahráno to bude v pořádku pro případné zájemce, který pomáhá refresh stránky. Tak doufám, že žádné další problémy nebudou. A tímto tedy výzva na případné další dotazy. Neváhejte, podávejte do chatu, pokud vás něco dalšího zajímá. Pokud
Nebudou další dotazy, tak moc krát poděkuji Jirkovi za jeho pěknou přednášku o licencích a jak se s tím pořádat. A další přednáška bude následovat ve 13.45, kde vám Eva Hnátková poví, jak jsme na tom současně, v současné době s Open Science na naší národní úrovni v České republice. Jo, Michale, ještě myslím, že pan Gebu píše jeden. Ano. Tak to, a já bych mezi tím, než ho napíše, jenom chtěl také poděkovat moc. Díky za pozvání, za možnost tady být. A druhá věc je, když se podíváte na ty odkazy Open Content a Creative Commons.cz, tak tam najdete další informace vlastně o naší neziskové organizaci, tak i o Creative Commons Česká republika. Tak a pan Gebu se píše, může škola studentovi licenci přikázat? Díky moc, velice užitečné, paní Nová, děkuju. Jakou formou? No, já vám to tady, počkejte, já tam naklikám, já jsem to tady přímo měl. To bylo tady, dívejte. Škola má za obvyklých podmínek právo na uzavření licenční smlouvy o užití školního díla. Odpírá-li autor takového díla udělit svolení bez závažného důvodu, mohou se tyto osoby domáhat nahrazení chybějícího projevu jeho vůle u soudu. Takže prakticky ona škola do toho může zasahovat samozřejmě, ale musí k tomu mít jednak autor nemůže mít, jako zjevně to odmítat kvůli jako hlouposti, ale škola samozřejmě zase to musí být nějakým způsobem přiměřené. Jo? Takže reálně vždycky by to mělo být jako na domluvu a to, co se řešilo třeba tehdy na BUT, když si v roce 2000, já nevím, myslím 8-9, tak tam se řešilo, že pokud jste chtěli odevzdat bakalářku, tak jste museli podepsat licenční smlouvu BUT, což bylo potom rozporováno, to bylo dokonce, myslím, i u soudu. Takže takhle to rozhodně nejde. Takže nemůžete přikázat, musíte se domluvit ideálně. Jo, pokud ale samozřejmě tam je ten nezjevný chyběj, jakože odpírá-li autor takového díla bez závažného důvodu, mohou se tyto osoby domáhat nahrazení chybějícího projevu. A teď se ptá ještě pan Palko, jak to je u cizího autora v institucionálním časopise? Kdo rozhoduje o typu CC? Autor, editor časopisu, vedení fakulty? Podle smlouvy. Dívejte, pokud třeba Masarykova univerzita se vzdala svých, nebo ne vzdala, ona řekla, že výkonem majetkových práv autorských u odborných článků je autor. Autor se stále musí jako držet vlastně v těch intencích celkových jako interních předmysů Masarykovy univerzity, ale smlouvu tedy podepisuje s vydavatelem sám. Takže vlastně podle toho, na čem se s vydavatelem dohodne, takovou licenci Creative Commons by bude. Tak. Děkuji ještě Evě Hnátkové za ten post tam. Teď se dívám ještě další. Děkuji. Kdy má smysl použít CC? Lubověn Přibyla. No vždy, když chceme sdílet autorské dílo na internetu a chceme, aby ho využívali další, protože cílem jakékoliv otevřenosti není ta otevřenost samotná, to jako, že to dáme někam ven, ale opakované využití. A právě, že to je rozdíl potom Libre a Gratis Open Access v té vědě, kdy Gratis Open Access je bez těch licencí Creative Commons, takže ho máte jenom jako na internetu, můžete to používat pro tu osobní potřebu, když je to podle těch zákonných výjimek, ale když tam máte tu licenci Creative Commons, tak to můžete dále třeba, můžete z článků, odborných článků pod licencí Creative Commons by třeba, můžete vytvořit svoji publikaci, kterou dál okomentujete a uděláte takový remix, jo, prakticky svůj sborník. A to je třeba velice hezké použití. Tak, já myslím, že jsme naplnili čas, takže já ještě jednou poděkuji za pozornost a máme teď tedy, jak říkal Michal, 15 minut na to, aby jsme se připravili na přednášku Evy Hnátkové. Děkuji moc krát, děkuji Jirko za výbornou přednášku a těším se s ostatními u přednášky, na viděnou u přednášky Evy Hnátkové. Děkuji.